Dobrý den, dámy a pánové, zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dnes se spolu podíváme na jídlo. Nemám tady úplně všechno, ale mám tady nějaké příklady toho, co můžete jíst. Tak asi základem české kuchyně je chléb. Chléb je pečivo, je pečený. Může být bílý a toastový a nebo černý. To znamená tmavý. Někteří lidé možná chléb nemají tak rádi a dávají přednost tomu jíst rohlíky. Takže rohlík je také pečivo, ale je menší než chleba. Rohlíky jsou obvykle asi tak 20 cm dlouhé. A zatímco chléb musíme krájet, abychom si vzali jenom část krajíc chleba, rohlík obvykle sníme celý. Ale i rohlík můžete uprostřed rozkrojit a udělat si obložený rohlík nebo hot dog. A ještě jsou další tvary pečiva. Například takové kulaté jsou housky nebo bulky. No a na chléb nebo na rohlík si lidé můžou namazat máslo nebo margarín. To znamená nějaký tuk, aby ten chléb nebo rohlík nebyl suchý. Takže nožem si můžete pečivo namazat. A k tomu si můžete vzít například sýr. Sýr může být tvrdý, tento sýr vypadá jako emmentál, protože má takové velké díry, ale sýr může být také tavený, ten je takový měkký, že můžete také tavený sýr mazat na pečivo. A jestli koupíte sýr tvrdý, můžete ho koupit takto, to je v celku jako jeden velký kus, anebo už může být nakrájený na plátky, na takové tenké kousky. A tomu také můžeme říkat, že to je plátkový sýr. A hovorově, nespisovně, se mu také říká sejra. Na chléb nebo k němu si také můžete vzít salám. A salám je v češtině takové obecné slovo. Tento salám, který je takový tmavě červený, je suchý. Ale salám může být také takový světlý, takový růžový. To by byl šunkový salám nebo nějaký takový měkký salám. Takový salám je třeba sníst rychleji. Salám můžete zase koupit v celku, šišku salámu, a nebo ho můžete koupit krájený na plátky. Takže salám je vyrobený z masa. Je to typ uzeniny. K snídani si ale někteří lidé na chléb rádi dávají marmeládu neboli džem. Marmeláda je vyrobená z ovoce. Například tato marmeláda je jahodová, je z jahod. A ta nádoba, ve které marmeláda je, tomu říkáme sklenice. A nahoře normálně je nějaké víčko. K snídani si také lidé můžou dát vejce neboli vajíčko. Musíte ho ale oloupat. To, co je nahoře, to, co nejíme, to je skořápka. A uvnitř má vajíčko dvě části. Má žlutý žloutek a bílý bílek. A můžete ho jíst například lžičkou.
postavit ho do takového kalíšku, do takové mističky a jíst ho lžičkou. Toto vejce je vařené, ale můžete mít také vejce smažené, míchané a když ho dostanete od slepice, když ho vytáhnete z ledničky, tak takové vejce je syrové. Někteří lidé si můžou k snídani dát také párky. Jeden párek, druhý párek, nebo párek vlastně znamená dvojice. To je jedna nožička, druhá nožička párků. Párek jako malý pár. Je to také uzenina, je z masa. Párky jsou obvykle z vepřového masa, ale můžou být asi i z jiného. K párkům si lidé obvykle kromě chleba nebo rohlíku dávají hořčici. Ještě k snídani, ale možná až později k svačině. Svačina je takové malé jídlo mezi snídaní a obědem nebo obědem a večeří. Tak k svačině si můžete dát jogurt. Jogurt můžete koupit v plastovém kelímku a nebo možná také ve skleničce s víčkem. Jogurt je mléčný výrobek. K svačině můžou lidé také mít ovoce nebo zeleninu. Oblíbené ovoce je například jablko, protože jablka v České republice pěstujeme, takže jablka nejsou tak drahá a jsou snadno dostupná. A u jablka to, co je nahoře, to je stopka, tady je lísteček a tady dole je bubák. Říkáme tomu bubák. A uprostřed jablka je jádřinec a tam jsou semínka, jadírka. Někteří lidé je vykrajují, nemají je rádi. To, co je nahoře na jablku, to je slupka. Banán je také velmi oblíbené ovoce, ale pro Čechy je to ovoce exotické. Dnes je samozřejmě snadno dostupné, vždycky jsou v supermarketech k dispozici banány, ale vždycky tomu tak nebylo. Banán musí člověk oloupat, tu žlutou slupku musíte oloupat. Mrkev je zelenina, kterou můžete vypěstovat na zahradě. Je oranžová a dlouhá a roste v zemi. Toto zelené, to je nať. A aspoň my nať z mrkve obvykle nejíme. Ale možná máte králíka, který ji rád sní. Další, co můžete jíst a co je zdravé, jsou ořechy. Tento ořech je vlašský, ale populární jsou také lískové ořechy nebo mandle a další typy. Ořechy je třeba vyloupat nebo možná rozlousknout. Musíte rozlousknout z kořápku a potom jíme jádra ořechů. Mám tu ještě jeden příklad zeleniny a to je cibule. Cibule je v Česku dost populární a říká se, že je zdravá. Cibule a také česnek, to je příbuzný cibule, ale docela páchne, takže není moc dobré jíst cibuli nebo česnek před schůzkou, před důležitou schůzkou. U cibule musíte tuto slupku oloupat.
K obědu nebo k večeři si lidé můžou dát polévku. Myslím, že v Česku je tradiční mít k obědu polévku a potom druhé jídlo. Polévky obvykle jíme teplé, horké, ne studené. Tato polévka je v misce, ale servírovat, podávat polévku můžete také v hlubokém talíři a polévku jíme lžící. K druhému jídlu, jako hlavní chod, hlavní jídlo, si lidé v Česku tradičně dávají maso. Myslím, že v Česku není mnoho vegetariánů. A maso může být vařené, smažené, pečené a tak dále. Obvykle ho nejíme syrové. Určitě znáte už hodně masa. Tohle maso je asi hovězí z krávy, ale mohlo by být také vepřové z prasete. Myslím, že není kuřecí nebo krůtí, protože je takové tmavé. Další možný oběd je pizza. Pizza je asi velmi populární všude na světě, ale není moc zdravá. Pizza je pečená. Je to jídlo, které se peče v troubě nebo v peci. Další takové oblíbené, ale ne moc zdravé fast foodové jídlo je hamburger. Hamburger se skládá z bulky, která je rozkrojená na 2 části. Je to vlastně taková houska a mezi těmi 2 částmi je maso a to maso je obvykle mleté, to znamená, není to jeden velký kus, ale je to takové, že to člověk může snadno kousat a kromě masa tam může být sýr, salát a nějaká omáčka. A nevím, co ještě. Můžete si k obědu také udělat špagety nebo makarony a nebo jiné těstoviny. Takže pozor, v Česku nebo v češtině obvykle nepoužíváme to slovo pasta, protože slovo pasta v češtině je něco, co používáte například na čištění zubů. To je pasta na zuby, zubní pasta. Špagety musíte uvařit. A ke špagetám si asi uděláte nějakou omáčku, ale někteří lidé si možná špagety dají jenom s kečupem a se sýrem. Kečup je taková omáčka vyrobená z rajčat. Tohle tady, to je rajče. Když chcete jídlo ochutit, můžete použít sůl. Když si myslíte, že jídlo je málo slané, můžete si ho osolit. Sůl a pepř jsou taková základní ochucovadla v Česku. No a po obědě si můžete dát nějaký dezert. To může být dort, jako vidíme tady na obrázku, i když to bude asi jenom kousek toho dortu, nebo si můžete dát zmrzlinu. Tak, jak to vidíme tady, tak to je nějaký zmrzlinový pohár. Je to v takové sklenici na nožce, to je pohár, a tam kromě zmrzliny může být nějaké ovoce, nějaká wafle, sušenka, možná tam bude ještě šlehačka, to znamená šlehaná smetana tam nahoře. A tady je takový deštníček, takové paraplíčko. Ale zmrzlina je ledová, je studená. Někdo si možná dá jenom kousek čokolády. Tohleto je celá
tabulka čokolády a tady to je 1 kostička čokolády. Čokoláda může být tmavá, to je hořká čokoláda, může být ale také mléčná, ta je taková světlejší, anebo existuje dokonce bílá čokoláda. Čokoláda se dělá z kakaa, ale vůbec nevím, z čeho se dělá bílá čokoláda. A další sladkosti jsou například bonbony. Bonbony jsou takové malé kousky, můžou být také čokoládové, ale můžou být želatinové nebo můžou být takové cucací. Bonbony možná koušeme, ale možná také cucáme, to znamená rozpouštíme v puse pomocí slin. A co můžeme pít? Tak například k snídani si můžete dát čaj, nebo když je člověk nemocný, tak se doporučuje, aby pil čaj. Čaj může být v sáčku, sáčkový čaj, porcovaný čaj, tam si prostě vezmete jeden ten pytlík a dáte ho do vody a za několik minut je čaj připravený. Čaj může být ovocný, černý, zelený, bílý a tak dále. Jestli čaj není v takovém sáčku, pytlíku, ale je v jednom velkém nebo v krabici, tak takový čaj je sypaný. Musíte vždy odebrat dostatečné množství a možná budete potřebovat nějaké sítko, do kterého ten sypaný čaj nasypete a necháte čaj louhovat. Další oblíbený teplý nebo horký nápoj je káva, černá káva, pravděpodobně. Může to být espresso, ale může to být i káva rozpustná, to znamená instantní, a nebo jiná. Když si člověk dá kávu, možná si ji chce osladit cukrem. Tady to je kostka cukru a toto je cukřenka. Někteří lidé si do kávy také dávají mléko nebo smetanu. V Česku obvykle pijeme kravské mléko. Může být plnotučné, polotučné a nebo nízkotučné neboli odtučněné. V takových krabicích se obvykle prodává takzvané trvanlivé mléko. Čerstvé mléko se prodává v plastových nebo skleněných lahvích. Také džus můžete koupit buď v krabici, a nebo v lahvi. Je to nápoj, který je vyrobený z ovoce. Velmi oblíbený je pomerančový džus. Toto je pomeranč, ale také jablečný džus z jablka nebo mandarinkový džus a tak dále. Člověk by ale měl pít hodně čisté vody. Voda vám teče z vodovodu. Říká se, že voda z vodovodu je v Česku velmi kvalitní, lidé ji normálně pijou, ale můžete si také koupit vodu v lahvi, v plastové lahvi obvykle, ale někdy i ve skleněné lahvi. Voda může být neperlivá, nemá bublinky, jemně perlivá nebo perlivá, tam je přidaný oxid uhličitý. A voda také může být minerální, když je z nějakých pramenů, z nějakých lázní, například Matony nebo jiné. A jak určitě víte, v Česku se hodně pije pivo. Takže pivo můžete koupit v plechovce,
a nebo v lahvi. Obvykle ve skleněné lahvi, ale někdy i v plastové. Když jdete do hospody nebo do restaurace, můžete dostat točené pivo, které vám natočí ze sudu. Nepřinesou vám ho normálně v lahvi. A obvykle velikost sklenice, ve které pivo v restauraci prodávají, je půl litr. Takže půl litr piva. Víno je nápoj, který je možná více pro ženy. Muži možná více pijou pivo. Víno se normálně prodává v lahvích, ale i to se vyrábí v sudech. To, co tady vidíme, je sklenička a tady to je vývrtka. Když chcete otevřít lahev vína, možná to budete potřebovat, vývrtku, takový otvírák. A toto je špunt neboli zátka. A to je všechno. Doufám, že to pro vás bylo užitečné. Jestli se vám to líbilo, prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu a budu také moc ráda, když mi pošlete něco přes PayPal. Odkaz najdete v popisu videa. Moc děkuju. Hezký den, nashledanou.